dirty 30 things, right? Yeah. Ona nechce nic zlíkovat, no. Vy, ale to je na hit. Samozřejmě, že je na hit. Dal jsem mu minus 60. Na elektrice ještě jeden. Tak už se rozhodni, kamaráde, ale... Já mám 200 ping, nevadí, mám 200 ping, někdo tady landuje, mám 200 ping, nevadí, mám 200 ping, nevadí, no. Vadí, mám 200 ping, nevadí. 400 ping, nevadí. V pohodě. Klesne to třeba. Karta 10 sekund. Prostě 200 ping do píče, 400. Ty, ten druhý kripl. Není ve stromě třeba. Není v křoví. On je fakt křoví! Ježiši, to zkáš píču. No. Tak to je extrémno. On se laguje, pičo! No, on se seká! Má málo důstu. Kamo! Kamo, můžeš mi říct, když si má fajtě, proč se seká do piči? Nevím. A byl to největší nule, kámo. No feel, no. Já se kvěknu. Dobrý, jo. Já spraju, já spraju. Tam, běž, prosím, běž. Běž, já sprayu, já sprayu. Pojď nahoru, dělej, dělej, dělej. Já už nemám mec, já nemám mec, vole. Kde jsi, kde jsi? Dole, po tebu. Já to podkopávám, pojď. Počkej, ne, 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 já už jsem tebe, já už jsem tebe. Tam dal jsou mec. Vidíte, není tady ta kače, ta kurva. Idioti. A dej ti to ale do piče, ale. Ty potřebuji nabej do sněpy. Já. Na. Co ty mec do piče? Tady dola, tady dola. Vidíš, tady není. Big up, co bylo? Pičo, jiný jsme v zóně. Máš ok, dej? Mám spadu. Oh, tady jsou dva týmy! Kdo to bude po dvou? Vyjelo to, jako já to tě potřebuju, jo? A to jak ti doporučoval. Jeden z nich má 30 do bílých a ten potřebuje má 60. Do modrý. No, to je prostě dolů, na tebe, vole. Kurva. Kam můžeš mě říct, jak hrajou? Do, nice. Zabok si ho kokota. Bacha, to není naše. Bacha, rychle se, drž to, drž to. Dobrý, můžem. Čekaj, já na něho pát spadnu. Kamo, o, ty mi tam dáš schody. Jo, to, ale... Já mám aim jak pičus, já mám aim jak pičus, není možný. Takže to co mám za aim do piči! Si netrefím ani jednou. A ještě to na splet? No. Nebyly tady dvě dua? Já jsem si myslel, že to byla asi... oni byli jakoby ve dvou bejskách. Pojď na velku, pojď toto, tady to mohla, těm dvou. A jsou dva v bežce. To otevřou, kurva. Já se neotevřel. Ale ale ty koně myslím. Mám moc HP, kámo. Nebudu to střílet, oni o nás neví, ale hala. Já jim prostě navolkoval do držky. Banta, banta, banta. Hoď to, hoď to, hoď to. Fight, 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 f
poslal jsem snipe. Ježo nelou, jak si měňa. A já taky, já potřebuji najít toho noklýho kurva, ale někde je prostě. Jde dole. Já potřebuji, já nemám hapka. Tady je. Měl něco navíc? Záleží co. Potřebuji pika nebo něco. Já, ne? Já. No. Jaká hapka potřebuji dát. Mrý, pojď opušnout. A jde ten druhej? No nevím, tady je. Asi. Je tady, v koně. Krenku je, kámo. Kurva. Kámo, že to... Dobrý, pojď opušnout. 25, ode mě. 5. Nice. Kámo, si... Pičo, proč tak hraju ti, kokot jeblý. Mluví, nevím co. Puste, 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 pojď sem, pojď sem. No? Rozčuje to dřevo. No? Mám své, dávej. No, nemám, vole. Nem. Počkej, on zvedá, on zvedá, on zvedá. On zvedne, kámo. Za 60. Rekle, 32, 32, má legit jedna. Halo, on má jedno. Ne, on prostě vyběhne tebe do p***a. On je legit jedno, by the way, jak zajetlo za těch 33. Ne, on prostě editne a vyběhne ti držku, prostě, kam místo toho, aby ty. A moji stranu drží prostě, jak přejebanej. Teď já vás budu holdit, když nejsou v zóně. A vpravo jde ještě tapek, vpravo jde duo, jo? Od nás, bacha. Piči. Tu 40. Měděl jsem. A! Mě prostě dá ten jeho kámoš. Dobrý, já se healu. Healu se vyhol, ten neskač tam do piči. Nice. Mám málo. Už jdu. Jako permanentně mají málo do píče. Jsem to? Kde jsou? Nahoře, vole, dej, kde by asi byli. A jako úplně nahoře? Je tady jede. To je prostě prvnitř, jená to mrdá. Mají oba málo. To jako tomu druhýmu jsem nechal jedno, no. Kamu, jestli máš šokový, to bych šekal resnout. Nemám nic. On ten týpek má hovno, vole. Dobrý, já tě resnu, já ho jebl. No to nestíhám, to je 20 sekund. To nemám šanci. To zahraju. To vyhraju. Uhraju na play ještě. Oh, ty piče, oba kreknou mě prostě. Ty piče, nevím, vole. A co se stalo? Nic, já jsem tam šel a oni měli preditlou stěnu, vole, takovou, tak zasraně, já jsem nevěděl, že tam je preditla stěna. Když jsem to chtěl stavět a mám tam nešlo. Aha. Johanko, dík za 2 měsíce, díky. Píčo, škoda, že mám snipu, kurva. Na snipu, že já jsem vzal tu rybu. To by toho týka po tebou, kurva, on má plný hovno, vole. Nemá, no jako nechal jsem mu hovno, on se vyhýloval už. Kamo, kde jsou? A kamo, to jsou všichni solaři, to jsou všichni solaři. Takže 6 týmů, to jsou všichni solaři. To je jet free. A nevím, kde jsou, jako teda. To je jedno, že jede vozu za kempeny. Oni musí být všichni jako už v zóně. Aha, no, mě nechat dotunelovat sem, vole, jak idiot. Týpek píše, že jste umřel, vole. Nice. Možná hraje kamo a napiš. Mě dej free kill. Oni jako už všichni rotli, jo? To tam nikdo nebyl v tom retailu? Nevím, jsem všichni pro tebou, no. Kam to jde? Tam? Kamo.
Na piči. A prostě kámo to jako co dělá do piči. Můžeš mi říct co dělaj? Budu hádat, to je ten, co je se mnou ve hře. Typoval bych teda. No, slabý jako to ten. No, nevidím jako jinak, proč by tohle dělal. To je ten raketomet, vole. Mám 8 raket, no. A on spadl, že oni to podkopali. Ale on nespadl se do toho, ne? Ale on je Ne, za tebou, jo? Střelíte jeho do píči na mě. Žubo. Je za tebou, je nahořená, hele. A jo? Ježe, to byl ten, co skočil dolů. Já mám 5 FPS tady. Já mám tady 5 FPS, já tady nemůžu být. Já mám ležit 5 FPS. To bylo tady tvoje, jo? To jo. Aha. Co? Co je? Halo? To je, že tady jeho, to... Není. Kurva. Nemám, nemám. Já vím, no. Máš mé, zhodně. To mé rotu jenom. Potře někoho zajebá, duž, ale. To si už ožrali, ale. A není nabitý do piči. Tomo, editni to. Potřebuji přebít tohle. Haj vole, běž na haj vole prostě. Však já. No. Já nevím, že já spadnu, no. Podkopej ho, podkopej ho. Počkej, čeluj, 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 čeluj. No, nakonec na matra, že jo. Kamo, se ta zóna může stát do píče na koutu. Já vím, no. Prostě jsou jedna ve dva, no, jako. Nebo nejsou, ale vypadá to tak. Je, už. Já tebou. Má 30 matra. Ty pičo, on je nahit, kámo. Kámo, leží ten proti úplně s kokotům, ale dělá si mongrály, vole. To jsem já, bro. To to spamují, vole. Počkej. My vyhnuli, piča. Nuli ze strany. Kámo, ty si pomalu na mě stavět, vole, ani se nepušoval, vole.